Haló? Je tu někdo? Ahoj Tomáši, ne, nejsem tady. Tomáši, ty asi nemůžu vůbec řídit, jel jsi jako naprostý vůl. Ze začátku jsem ti moc nevěřil, ale jak jsi to na ně rozbalil, tak jsem ti stejně nevěřil. Taky jsem na tebe vyhrál moc peněz. Chci ti něco dát, naučím tě, jak tě ukrást auto. Vidíš to fialový tamhle? Rád bych to dal, ale kašlu na tebe, musíš se ukrást. Víš kde? To ti dělat grimas, že si umýváš ruce před dveřma a máš to. Tak a máš tu prostě Rasengan, chápeš? A co znamená ten Rasengan? To znamená větrná pěst. A nelelku, jak běž krást. Prostě zmáčkneš tabulátor a pojedeš za malým modrým křížkem. Mám pocit, že za ním zajedu a pěkně mu to auto šlohnu. Až tě tohle hnědý Ferrari omrzí, tak se stav a učím krát něco lepšího. Díky Lukasi, ještě se zas někdy po zabíjení stavím, čau.